jsem byl nadšený ze všeho, i z úplně. No tam si ale osm pracovat, to
A my jsme blížnou. Kde jste? Čímo si ty, jo. Ten je zlitej, víš? Strašně byl hodný. Já vím. Ten je... Gera, není. No, já to říkám. On jí ztratil, on jí ztratil. No, není svět, Ja, to jest to.